Ahoj, tady Pavel Šimek. Jsme opět na Praze Východ s domkem, který vidíte za mnou. Jak jsem minule naznačoval, že nenápadně zmizlo lešení a že celý ten tempo stavby je takový nějaký prapodivný, tak bohužel platila varianta, ne že by firma měla hodně zakázek a málo lidí, ale platila varianta, firma má možná hodně zakázek, ale žádný peníze. O co jde? Firma se dostala likvidace, podala sama na sobě insolvenci, tím pádem firma šla do kytek, s klientem se nějakým způsobem teďka chce rozloučit, vycouvat z toho. A já jsem dostal od klienta úkol projít stavbu, zaznamenat stav, který je teďka, aby se všechno zapsal do deníku, s firmou se klient v fúzovkách rozloučil a bohužel to dostavil sám. Pojďme se podívat na to trošku konkrétně. Jak jsme si říkali úplně v prvním videu, v závěru prvního videa, kdy jsem se díval na tu účetní závěrku a říkal jsem, že ta firma si nestojí dobře, tak bohužel se naplnili mý slova. Ta firma to prostě nerozdejchala a položila to. Byla to firma Domy Oldar, tak už to říct můžu, protože nechtějím zem lehká. Buďme konkrétní, klient zde v fúzovkách neprovařil téměř nic. To téměř je v fúzovkách, protože, a to si musí dávat pozor všichni, když se podíváme na ten rozpočet, tak tam je takový trošku kouzlení z čísly. Schválně se na to podíváme. Tak jak jste viděli, zbývá tam prostě určitá částka, která je nedoplacená, protože ty etapy tady prostě nejsou. To, co je na domě, tak je zaplaceno na zálohách. Pozor, na zálohách. Nejsou to jakoby finální faktury, s tím se ho trošku operovat. Ale prostě to, co tady potřeba dostavět, tak za ty peníze, které jsou v tom rozpočtu, to prostě nelze. Je to běžný trik firm, kde si dávají hodně velkou marži, nebo hodně zpátek strkají dopředu. A jakmile se dostanete přes polovinu, tak de facto kdyby se z toho vycouvali, z toho kšeftu, tak za ty peníze to nedostavíte. Jo, s vámi se můžeme podívat, prostě tady udělat za 140 000 bez daně komplet fasádu s vnějšíma parapetama, tak to bych chtěl vidět. Chtěl bych třeba vidět, jak se dají namontovat dveře za 500 korun za kus i se zárubní, jak se dají udělat, jak se dá se na to obkladač, který se bere prostě nějakých 300-350 korun za metr čtvereční. To všechno by v dnešní době je samozřejmě nereálný. Ty reální ceny, ty tržní ceny, ze kterých to klient tady pořídí, samozřejmě budou vyšší. To znamená, ten dům postaví za daleko vyšší cenu. A to je možná trošku varování pro vás. Nehleďte vždycky na cenu. Dívejte se na to trošku šířej. Jo? To znamená, nedívat se jenom, ta firma má krásný půdorys a má dobrou cenu, ale dívat se trošičku opravdu do hloubky. Jo? Neváhat se podívat prostě na ten, třeba na tu rozvahu. A schválně na ní se můžeme podívat. Jdu tedy na justice.cz a vybral jsem si náhodně firmu dřevostavby Flexidomy z Olomoucka, kterou neznám a dozoroval jsem. Tak ve sbírce listin uvidíte závěrky za všechny roky a my si vybereme tu poslední, čili za rok 2018. Tak, co já zjistím? Firma je dlouhodobě ve ztrátách. Prakticky od svého vzniku, tedy již 6 let, vidíte zde 2017 minus 2,5 milionu, 2018 minus 1,4 milionu. Ono obecně platí, že ztráty u nově vznikající firmy jsou jakoby pochopitelné, třeba po dobu 3 let, ale v době stavebního boomu je docela nereálné, aby firma prostě byla stále záporu. Tak, tady máme výsledovku, čili porovnání nákladů a výnosů, a z nich je patrný, že oproti roku 2017 měla firma nižší náklady o 8 milionů a oproti tomu měla vyšší obrat o 2 miliony, to znamená podražila a náklady zůstaly stejné. Nicméně i tak firma opět zůstala ve ztrátě a konkrétně to je minus 1,375 milionů. A proto tedy vzniká otázka, z jakého důvodu je firma ve ztrátě, když pro rok 2018 snížila náklady a naopak zvýšila obrat. Když se dívám na výsledovku dál, zjistím, že bylo vynaloženo o necelý 1 milion korun více z nové oblasti, přičemž firma meziročně zvýšila počet zaměstnanců o jednoho. Můžeme se podívat i na bankovní účet,
kde k 31.12.2018 je zůstatek o 2 miliony vyšší než v předešlém roce. Můžou to být peníze z uhrazených předešlých pohledávek, spíše ale z přijatých záloh na výstavbu od klientů, které, a teďka pozor, podržte se, jsou vyšší 19 milionů. Tento údaj tady svědčí o tom, že firma inkazuje peníze předem a pravděpodobně své závazky nefakturuje v dílčích plněních. Čili budeme předpokládat, že firma bude mít v roce 2019 stejný obrat jako v loňském roce, to je 25 milionů, tak se tedy jedná o 76% hodnoty celkových tržeb, které firma již inkasovala v přijatých zálohách v roce 2018. Jo. Můžeme jenom předpokládat, že tyto prostředky jsou již profinancované, a to jak na současné zakázky, tak nejspíš částečně i na té předešlé ztrátové. Trošku mě tady zaujal ještě řádek 120, kde je vykazován minusový závazek za společníkem výši 1,5 milionu. On minusový závazek se rovná plusové pohledávce za společníkem ve výši 1,5 milionu. To znamená, že firma půjčila společníkovi peníze. Tak pojďme rychlý závěr. Na první dobrou tady vidím firmu, která je za A dlouhodobě ve ztrátě, inkasuje většinu tržeb v zálohách a úplně nakonec navíc půjčuje svému společníkovi. Ale vrátíme se k našemu dozoru. Tak to byl takový smutný závěr tady ty série. Nyní už bude klient vlastně dodělávat všechno své pomocí. Já musím samozřejmě pomůžu, ale jak bych to řekl, tady už to bude trošku v jiný kvalitě nešlo dosud. To znamená, to už musí být jednoznačně za jedna. Už není možno, jak se říká, zakopnout a udělat nějakou další chybu. Už proto není prostor. Od chvilku, jak jsem říkal, klient potřebuje se rozejít s firmou, získat doklady ke kolaudaci, protože to se bude jinak špatně hledat, včetně revizí třeba tady na těsnost vody a tak dále. Takže to je klientův úkol, já mu pomůžu s tím, aby stavba, co se týče materiálu a lidí, nějakým způsobem došla do dobrý kvality, aby prostě klient se napálil po druhý. Tak a jak neudělat chybu i pro vás, ty vy, co vybíráte? Vždycky se musíte řídit prostě pár poučkama. To znamená, když máte vybraný půdorys, bez hlavy nechoďte za jednou firmu. Když ten půdorys vezměte, nechte se ho nacenit i u firmy B a u firmy C. Prostě je to jedno. Není pravidlo, že tenhle ten půdorys, tenhle ten dům musí postavit konkrétní firma. Není to tak. Mějte vždycky prostě minimálně 3 nabídky na stole, abyste prostě mohli vybírat. Já vždycky říkám, že nabídek by mělo být víc, abyste tu nejlevnější a nejdražší prostě vyškrtli a šli po tom, co vám zbyde. Takže nehledět vždycky jenom na cenu, protože to může prostě dopadnout špatně. Čili zjišťujte si všechno, co o firmě můžete. Jo? Můj kolega říká, že kdybych byla situace před 20 lety, kde internet, řekněme, byl v počátcích a firmy se teprve začínaly prezentovat, tak na letě by bylo běžný. Ale v dnešní době naletět tady tím způsobem je opravdu pech. Jo. To znamená, ani to není o referencích na internetu, který si samozřejmě každá firma píše sama, svoje firmy, které tráví denně prostě čas nad tím, aby chodili po internetu a mazali negativní reference, jo. Prostě hrozili provozovatelům serveru prostě právníma žalobama o náhradu škody. Jo. Jsou i tací, schválně můžu na požádání sdělit. Takže ani to není o těch referencích, bohužel ani ne o referencích, které vám dá konkrétní firma, protože firma vám dá vždycky reference a domy, které dopadly dobře. Ty, co dopadly špatně, se samozřejmě nechá v šupliku, nechá je tam zamknutý. Takže je to spíš o tom sledovat spíš, řekněme třeba, facebookové skupiny. Tam ta prodloužená ruka, to zhotovitele nemá šanci zasáhnout. Už se dívejte na, jak jsou na tom firmy finančně. Jak jste viděli na tom příkladu prvé, tak já bych do toho nešel, jo, prostě dlouhodobě svým způsobem ztrátová firma nebo s velkýma dluhama je prostě pro mě špatná firma. Ať si dělá, jak kvalitně chce prostě, když neumí hospodařit, tak to může dopadnout, přesně to dopadlo tady. A pak možná je to samozřejmě ten styl jednání, aby s tím zhotovitelem byla ta určitá chemie a samozřejmě je to ten splátkový kalendář, to je taková možná alfa a omega, protože jestliže dostanete rozpočet jenom jednou cifrou a k tomu splátkový kalendář, tak vy nevíte, co kolik stojí. Já vím, že to hodně firm tady dělá, jo, a já jim to mám za zlý, ale drtivá část firm dělá položkový rozpočet, takže vy přesně víte, kolik co stojí. To znamená, pakliže na začátku víte, že základy stojí třeba 300 tisíc a první splátka při podpisu smlouvy je 600 tisíc,
tak je něco asi špatně. Jo, vy platíte nejen ty, tu platbu za základy. A pozor, nejen na materiály, platíte i tu práci, i tu režii firmy předem. A samozřejmě firma může argumentovat, my potřebujeme koupit dřevo, my potřebujeme koupit vazníky a musíme zaplatit okna a možná i střechu. Ano, ale co já říkám, co mě je do toho? Prostě firma musí být natolik silná, musí mít tak natolik silný cashflow, aby prostě tohoto ustálo. Čili třeba konkrétně můj přístup je takový, že stojí-li základy 300 tisíc, tak nech klient při podpisu smlouvy prostě zaplatí půlku ze základu, to znamená 150 tisíc, já jako zhotovitel udělám základy, pak se s klientem sejdu, předáme si tu etapu, on doplatí dalších 150 tisíc. A jde se na další etapu hrubý stavby, zase zaplatí půlku předem, postaví se, půlku doplatí. To je ideální varianta. Čili pozor, viděl jsem teďka třeba případy a schválně vás ty videa budou čekat, kde klient podepíše smlouvu, udělá se základová deska, je o 1 200 000 lehčí. To je... Já bych na to nepřistoupil. Třeba jeden z klientů mi říkal, stejně ta firma ty peníze dostane. Ano, dostane, ona se k ním dostane, ale já bych jim to nedal takhle lehce. Jo. Takže pozor, ten zpátkový kalendář je klíčový. Tam dobře uvidíte, jak to ta firma sama myslí. To znamená, když podepisujete smlouvu o smlouvě budoucí a vlastně řeší se pouze projekt, který stojí teďka plásnu 70, 80 a i kdyby těch 90, 100 tisíc, záleží na velikosti domu a firma po vás je třeba 150, 200 tisíc, já bych je poslal do... Prostě bych je tam poslal, nikam jinam si prostě nezaslouží. Jde o to, že firma si vás totiž tím svým se zaháčkovat. To znamená, když se udělá projekt, zpřesní se původní cena, která byla ve smlouvě budoucí a najednou vám tam vyběhne částka, která je, já ty příklady znám, prostě tam lítají 100 tisíce, tak vy už bohužel v tom máte utopených pásmu třeba 10 tisíc a víte, že ten projekt stál 60, 70 tržně, takže vy jste předplatili 830 tisíc. Takže vy jste svým způsobem zaháčkovaný s tou firmou stavět a už nemáte ty zadní vrátka prostě utíct. A to je vždycky špatně. Takže to bylo takových pár rad, jak možná vybírat firmu a jak neskončit jako tady klient. Klient tady skončil ještě, dá se říct, relativně dobře. Bude to stát víc času, lehce víc peněz, nebo to žádný 100 tisíce, ale bohužel mám klienta, který u tyhle ty firmy prostě je mínusem daleko přes 1 000 000 korun. Což je špatně. A hnedka na začátku, po základové desce. Jo, a jak to z ty firmy bude dostávat, to je vždycky otázka. Takže pozor na to, i v dnešní době, kdy je prostě dávno pokrizový období, tak stále se můžou objevit prostě šmejdi, kteří to s váma nemyslí dobře, oni vidí, že to s nima zde z kopce, schválně to s váma podepíší a pak to dopadne tak, jak to dopadne. Takže mějte se hezky, dřevostav vám zdár a příště u nějaký pozitivnější série. Tak a už jen taková koncovka, po 2 měsících tohleto točím. Jsou hotový podlahový polystyreny, podlahový topení, je zabetonováno, je zaizolováno, klient nešel do 100-kovýho polystyrenu, ale do 150-kovýho, což já vždycky kvituju. A tady se čeká už na omítku. A vidím prakticky jenom sádr kartony a kde se ladit kompletace. Naštěstí klient dokázal si vzít kontakty na veškerý řemeslníky, který tím do mě tady proběhli. Takže svým způsobem dá se říct výhra, nicméně všichni řemeslníci tady splakali. Firma dlužila nejen klientům, ale dlužila i těm externím řemeslníkům. A schválně se můžete podívat na tenhle link i v popisku videa, kde krásně uvidíte, komu, kolik firma dlužila. Jenom elektrikářům dlužila vám dojem 800 tisíc, což je nepříjemný. Takže na tohoto si musíte dávat vždycky pozor. Jak já říkám, nedívejte se jenom na cenu, půdorys, krásný web a nechte se oblnout obchodákem. Vždycky se dívejte na smlouvu, splátkový kalendář, ten vždycky hodně napoví, včetně sankcí. Jo? Když vám prostě firma dá sankce z nedokončeného části díla, což vždycky vychází nějaký třeba 50 korun za den, prostě běžte a utíkejte od nich. Jo? Pak už je firma při popisu smlouvy o smlouvě budoucí, to znamená při objednávce na projekt po vás se 200, 300 tisíc, co to šmejdi, pozor na ně, jo, běžte opravdu dál, to je všechno. Mějte se hezky a dřevostav vám zdar.